Pane Motáku, dva domácí zápasy, dvě výhry, dvě čistá konta. Jste maximálně spokojený? No, tak samozřejmě i v tom zápase, nebo v těch zápasech, které byly, se objevily malé chyby, chybičky. Já jsem spokojený s tím, že máme dva body z domácího hřiště. To je krásná práce. Já jsem také spokojený s tím, co do té hry dáváme. Pomohla vám dnes i možnost dostřídávat svoje formace podle toho, jaké hráče posílal na led soupeř? Tak je to součást taktiky. Všimli jsme si. Ve třetí třetině možná by se zdálo, že jste nastoupili do ní s tím, že byste chtěli spíš bránit výsledek, ale ta aktivita byla velká. Chtěli jste spíš soupeře zlomit třetím gólem? Určitě chcete vždycky přidat ten třetí gól, který by jim to ještě více narušil. Nicméně samozřejmě hosté zvýšili aktivitu. My jsme se soustředili na aktivní a agresivní obranu a já myslím, že se to podařilo. Samozřejmě jsme ještě chodili do různých breaků a přesilových situací, které jsme chtěli takhle hrát a chtěli jsme z toho být úspěšní. Takže i ta třetí třetina byla kvalitní z naší strany. Během zápasu bylo několikrát vidět vaše uklidňující gesta na střídačce, když se třeba hráči zlobili i na rozhodčí. Nechtěl jste tam pustit tyhle negativní emoce? Tak my se o tom bavíme už dlouho a je důležité ty negativní emoce držet někde vzadu v hlavě, opravdu jim nedat šanci a mít ty emoce pozitivní a samozřejmě je důležité, aby ty pozitivní emoce převažovaly. Mě tady chytá křeč, takže jsem se škrábal, jestli to nevadí kameramanovi. Já myslím, že ani kameramanovi, ani nám, ani divákovi to nevadí a já vás s poděkováním propustím, abyste se mohli poškrábat pořádně. Já tak řeči asi to nerozběhám poškrábáním, ale děkuji moc krát, mějte se. Já vám děkuji za rozhovor. Naschledanou.